Dobrý den, mé jméno je Barbora Polednová a nyní vám představím moji odbornou práci na téma využití portrétní fotografie v propagaci produktu. Nejprve představím téma a cíle práce, poté přiblížím jednotlivé cíle práce a jak jsem vlastně mohla tvořit. Dále se dostanu k rozboru realizace jednotlivých kampaní a na závěr zhodnotím celou práci. Téma. Proč jsem si zvolila konkrétní téma pro moji práci? Prvním důvodem bylo, že téma je z oblasti, o kterou mám zájem, a to je fotografie. Již několik let se aktivně věnuji fotografování, už jen díky škole, kde studujeme obor multimédia, a tak mě to baví a přišlo mi výhodné jít touto cestou při tvoření mé odborné práce. Druhým důvodem bylo, že mi přišlo skvělé tvořit kreativní kampaně, jak nějaký reklamní text, tak reklamní fotografie, dozvědět se o tomto tématu více a měla jsem volnost při tvoření a mohla jsem upustit uzdu své fantazie při focení i tvorbě sloganu. A posledním důvodem bylo, že jsem se chtěla dozdělat v této oblasti z řad ekonomiky, marketingu a psychologie v reklamě, ke které se dostanu dále. Ale nabyla jsem mnoho nových zkušeností a přišlo mi vhodné propojit několik okruhů, což je vlastně ekonomika, focení a tvorba uměleckých a reklamních textů. Cíle práce byly tři. První bylo vytvoření rozboru cílové skupiny, druhým cílem byla tvorba ukázkových fotografií a úplně posledním cílem byla tvorba jednotlivých sloganů k ucelení celkových reklamních kampaní. Teoretická část práce obsahuje tři takové bloky. Prvním je marketing a psychologie v reklamě, kde vlastně uvádím marketing jako takový, tam takový úvod, vysvětlení, marketingový i komunikační mix a jsou tam postupy, jak reklamu tvořit, jak tvořit účinnou reklamu na základě psychologických postupů. Druhou částí teoretické práce je segmentace cílových skupin, která byla naprosto nutná k tomu, abych mohla tvořit a rozdělit si jednotlivé cílové skupiny a zájemce, vlastně, kterým jsem tyto kampaně tvořila. Takže jsem vlastně vysvětlila v této kapitole význam této segmentace a následně jsem uvedla různé typy dělení, jakožto demografické, geografické a tak dále. Jako posledním oddílem je definice sloganu, kde jsem vlastně uvedla, o co se jedná, k čemu se používá, uvedla jsem typy a vybrala jsem si pár sloganů nebo pár výrazových prvků, pomocí kterých se dají tyto slogany tvořit. Přiblížení. Nejprve, než začnu mluvit o jednotlivých reklamních kampaních, je důležité, abych vysvětlila, jak jsem ke všemu došla a jak jsem se vlastně rozhodovala a pro co a jak jsem postupovala. Základem byla napsána teoretická část, díky které jsem porozuměla problematice, věděla jsem, jak už dělit cílové skupiny, jak se tvoří slogan přibližně, čeho se mám držet, čeho se mám vyvarovat a tak. To pro mě bylo velmi důležité. Druhým krokem bylo, že jsem měla absolutní volnost v tom, co chci tvořit a mohla jsem propagovat jakýkoliv produkt mě napadl. Jediným závazkem bylo vytvořit kampaně na porovnávání. Znamená to, že jsem vytvořila vlastně dvě reklamní kampaně na jeden produkt a cílovka byla vždycky jiná. Co to znamená? Například jsem vytvořila kampaň pro děti a cílenou na rodiče, ale produkt byl stejný. A na této kampani jsem měla ukázat, jak je tam rozdíl, jak je rozdílná, čemu jsem dávala pozornost, když jsem to fotila pro děti a když jsem se věnovala kampani pro rodiče. Výsledkem bylo, že jsem vytvořila 5 reklamních kampaní, 4 na produkt a 1 na službu. První dvě byly na produkt na potravinu, vybrala jsem barevné bombony Skittles. Další dvě byly na kosmetický produkt, konkrétně parfém. A jako poslední byla služba na telefonního operátora. Jako první kampaní, kterou jsem nazvala Neskáčet je radost, byla reklamní kampaň na bombony. Produktem zde byly bombony, barevné konkrétně Skittles a cílová skupina, kterou jsem určila dle demografického dělení, a to konkrétně věku, byly děti obecně. Děti o bombony mají zájem, je to jimi velmi vyhledávaný produkt a už jen kvůli tomu, že jsou bombony barevné, chutné, jsem se snažila tuto kampaň tak pojmout. Fotografii jsem se snažila koncipovat do extravagantního vzhledu, extrovertního
a velmi barevného, aby zaujali děti, když si představím, že bych jela po dálnici a tam byl billboard, tak aby dítě hned si ho všimlo, musí být zajímavý, bláznivý, žený. To se mi dle mého poměrně povedlo. Zde jsem si vytvořila moodboard, což je taková kreativní koláž, díky které jsem věděla, jakých barev se chci držet, jak tak nějak chci, aby vypadal výsledný vzhled. A moodboard je vlastně kreativní koláž, která má za úkol ve člověku vyvolat emoce a zároveň slouží krásně k vyjádření konkrétní představy, jak chceme, aby vypadal výsledný vzhled. Zde můžeme vidět backstage fotografie, což je vlastně zákulisí focení. Na první fotce můžete vidět, jak modelku líčím, a na druhé fotce můžete vidět samotný proces focení. Skytlsky na sobě měla nalepené obou stranou lepící páskou, aby nepadaly a působilo to co nejvíce přirozeně a reálně. Zde můžete vidět pracovní prostředí programu Adobe Bridge a proces postprodukce. Veškerou postprodukci ve všech kampaních jsem prováděla v Adobe Creative Cloud, konkrétně v Adobe Photoshop, Lightroom a Adobe Bridge. Zde můžete konkrétně vidět na fotce, jak jsem třídila fotky v programu Adobe Bridge pomocí systému hvězdiček a barevných vlaječek, kdy jsem vybrala tu nejlepší fotku a následně jsem upravila barevné tóny a vylepšila nedokonalosti na fotografii. Výsledný vzhled celé kampaně je zde. Fotografie je hotová a vedle máme slogan Na skáče ti radost. Slogan jsem se snažila koncipovat tak, že samotný slogan dotváří význam obrazu. Takže jí naskákaly spalničky a takhle jsem vytvořila, že jí naskákala radost. Jako druhá kampaň je opět produktem jsou bonbony, tentokrát je cílená na dospělé. Bonbony nejsou dospělými vyhledávány tak moc jako dětmi, a neví o ně vlastně zájem, pokud je nekupují svým dětem. Spíš vyhledávají alkoholické nápoje či jiné pochutiny, které konzumují mnohem častěji. Snažila jsem se tak zaujmout a spojit tyto dvě věci, o co by mohly být zájem. Zároveň, jelikož to není tak vyhledávaný produkt, musela jsem se snažit, aby je něčím zaujmulo. A celou kampaň jsem nechtěla tvořit bláznivě jak předtím, ale spíše humorně a velmi s nadsázkou. Napadlo mě stvárnit ženu středního věku, která přijde z práce, unavená, otechtěla si otevřít skleničku vína, ale místo vína tam má bonbony. Vypadá to tak celé trochu jako latentní alkoholička, ale není. Je to společensky přijatelné, jelikož nezobrazuju víno, ale má tam bonbony. Na cukru lze také mít závislost, neříkám, že ne, ale celé je to společensky přijatelné a je to hodně bráno s nadsázkou. Zde vidíme opět moodboard, který jsem si připravila. Bylo pro mě důležité opět mít fotku barevnou, jelikož se jedná o barevné bonbony, tak jsem zvolila světle modré plátno. Chtěla jsem už dopředu vědět, jak zhruba budu modelku líčit, jak bude celá fotka vypadat a moodboard k tomu opět pomohl dopředu. Zde můžeme opět vidět některé fotografie ze zákulisí. Na první fotografii je stůl, jak jsem připravovala jednotlivou kompozici celé fotografie a plnila bonbony do skleniček a flašky a na druhé fotce je samotný proces focení. Opět se dostáváme k výsledku a výsledný slogan zní lepší na bonbony nežli na plech. Původní slogan byl nápad Vytvořte si novou závislost, ovšem mi nepřišel až tak vtipný a dohromady to působí poměrně úsměvně, alespoň co mně přijde. Jako třetí kampaň a zároveň druhý produkt, který jsem porovnávala, byl kosmetický produkt, a to konkrétně parfém. Snažila jsem se rozdělit cílové skupiny opět dle demografického dělení, a to konkrétně pohlaví. Parfém stále se prodávají dámské a pánské a často se můžeme setkat s různou reklamou, jak v televizi, tak v časopisu či kdekoliv jinde. Dámské parfémy jsou většinou zobrazovány tak, že je tam krásně nalíčená žena, které to sluší, a často není na fotce ani vidět parfém, což je vlastně zvláštní, ale potom je to přidané v grafické postprodukci jako grafika. Já jsem se rozhodla jít podobnou cestou, ale chtěla jsem to nějak obzvláštnit, než hezky nafotit holku, která drží nějaký flakonek. A tak jsem využila opět něčeho velmi kreativního a nevídaného, a to byl med. Med jí vlastně stéká po obličeji,
a drží v ruce flakon, takže to vypadá, že ona sebe vylila, že se ho nemohla namožit parfému. Zde můžeme vidět fotky ze zákulisí opět, přímo jak jsem jí modelce lila med na obličej. Byla to celá velká improvizace, protože jsem nikdy nic podobného nedělala a zároveň jsem ani nevěděla, jak by výsledek mohl dopadnout, takže jsem to fotila ve velkém předstihu s tím, že bych mohla kdykoliv focení opravit či vymyslet něco jiného. Fotografie ovšem dopadly tak dobře a byla to i taková zábava, že jsem od toho zůstala. Zde je poměrně značná změna v postprodukci. Nebylo to jen jednoduché upravení barev, jako jsem to měla u prvních dvou kampaní, ale zde jsem musela hodně vyvážit bílou, je to vidět, protože na první fotce je modelka celá dočervená a barvy nepůsobí přirozeně, když to na druhé fotografii barvy působí mnohem víc realisticky a i její opálení. To jsem vlastně musela také dodělat. Hodně jsem si hrála s křivkou stínů a světlých míst a světel, tudíž jsem jí zvýraznila světlá místa na těle a stmavila záhyby a různé stíny. Můžete vidět například vyniklé klíční kosti či odlesky medu. Zde je výsledný vzhled. Fotografie, jak jsem ji říkala, celá koncipovaná do stejných barev a atraktivní, ačkoliv zároveň hrozně bláznivá. A slogan zní nebudeš mít nikdy dost. Opět slogan dotváří celkový vzhled toho obrazu a to, co vlastně fotka se snaží říct. Slogan by nezněl sám dobře bez fotografie a fotografie by sama nebyla to, kdyby tam nebyl takhle slogan. Nedalo by to dohromady vlastně takový smysl. Jako čtvrtá kampaň, ta druhá na parfém, která je tentokrát koncipovaná pro pány, je nazvaná Cítíš se lépe. Pánské reklamy obecně na parfém byly oproti ženským vždycky trochu jiné, protože tam často tam byla znázorněna dominance muže a že se cítí dobře. Většinou k tomu byla, fotky byly trošku znázorňovaly nějaký sexuální akt, že tam byla žena, která po muži hrozně toužila. Mně se toto samotné líbilo a tak jsem se snažila o tom dozvědět více. Zde jsem si musela vytvořit opět moodboard, protože nebyl to takový nástřel z hlavy a chtěla jsem být na toto dostatečně připravená. Zde můžeme vidět v této kreativní koláži několik reklamních kampaní, kde je vlastně muž, opět velmi mu to sluší, a je u toho žena, která o něj ví velký zájem a znázorňuje to nějaký milostný akt. Parfém je zde často přidán až v postprodukci jako grafika, to můžeme vidět na většině těch kampaní. Tudíž jsem se rozhodla jít takhle dál, že sice nemusím v cílech práce tvořit takto ucelenou grafiku, ovšem jsem se snažila vytvořit fotografii podkladovou, která by byla podobná. Fotografie jsou velmi kontrastní a snažila jsem se toho držet také. Zde můžeme vidět video z zákulisí focení, jak probíhalo. Nyní se dostávám k postprodukci. Toto byla nejtěžší část a nejvíce náročná postprodukce a editace ze všech fotek, jelikož oba dva modelové měli rozdílný tón pleti. Slečna měla přirozeně červenou pleť a akné a muž jí měl zase také velmi aknózní a hodně žlutou, tak bylo důležité sjednotit barvy, tóny, aby všechno vypadalo přirozeně. Následně jsem upravovala barvy, stíny a dala jsem celé barevné verzi takový modrý nádech, aby působila hezky a temně. Barevná verze se mi velice líbí, ale zároveň jsem chtěla zkusit i černobílou, která podle mě vypadala ještě více dramatičtěji a kontrastněji. Zde můžeme vidět úplně výsledný vzhled celé kampaně, když jsem se rozhodla pro černobílou fotografii, již z dříve změněných důvodů a slogan zní Cítíš se lépe. Zvolila jsem otázku už jen kvůli tomu, že by mohla adresátovi utkvět v paměti, protože se nad sebou zamyslí a je to vlastně něco, na čím bude muset se zamyslet, že proč se vlastně cítí lépe. A zároveň je slogan tvořený dle výrazového prvku, a to konkrétně dvojsmyslu, protože jsem v první řadě použila sloveso cítit se jako vnímat smysly čichem, takže parfém, že hezky voní, tu má za sebe člověk dobrý pocit, a druhý je vnitřní pocit, že ho ta žena po něm touží, že se cítí vlastně dominantní a že po něm ženy budou toužit, když ho bude nosit ten parfém. Takže tohle to byl vlastně celkový důvod, proč jsem zvolila tento slogan.
Pátá kampaň a zároveň poslední nesoucí název S námi nebudete svázaní je jedinou, kde nepropaguji produkt, ale naopak službu. Zvolila jsem službu telefonního operátora už jen kvůli tomu, že tato služba je využívána jak mladší, tak starší generací. Znamená to, že cílová skupina zde není až tak jasně definována. Bude potřebovat telefonní služby jak 20-letý člověk, tak i 60-letý. A snažila jsem se tím pádem udělat a koncipovat celou kampaň tak, aby zaujala jak mladší, tak starší generaci. Takže cílová skupina je vlastně více neutrální a není tak blíže definovaná, jako je tomu u jiných kampaní. Zde můžeme vidět fotografie ze zákulisí, kdy jsou na první fotce můžete vidět modelky, které jsme drželi barevným provázkem. Nejtěžší bylo je takhle napozicovat a svázat. Původní nápad bylo je svázat telefonním kabelem, ovšem ten jsem nikde nesehnala a tak mi postačil takto kontrastní barevný provázek. A na druhé fotce můžete vidět setup, kde modelky seděly a nasvícení celé scény. Výsledný vzhled je zde. Fotografie se podle mého povedla. Její úpravu jsem prováděla opět ve Photoshopu, kdy jsem modelkám retušovala pleť. Následně jsem upravovala barvy v Adobe Lightroom a celá má fotografie nese takový zelený nádech. A hodně jsem si hrála s křivkou modré a červené barvy, aby vynikl ten červený provázek, aby to bylo velmi kontrastní. Slogan zní S námi nebudete svázáni. Proč jsem se rozhodla k tomuto sloganu? Opět dotváří smysl fotografie, takže to je hezky ruku v ruce. A zároveň tyto služby si svážou své zákazníky smluvním závazkem. Většinou to je nabízenými bonusy, minuty volání zdarma, neomezená data a podobně. Já jsem se právě snažila takhle touto formou S námi nebudete svázáni sdělit, že služba, kterou nabízím vlastně telefonní operátor, pro kterého toto tvořím, tak jeho služby jsou flexibilní, nesváže si na takhle dlouhé období své zákazníky, nesváže si je smluvně, nekoupí si je takhle a vlastně je vhodná pro někoho, kdo nehledá něco takhle příliš závazného. Takže vlastně se snažím odlišit od ostatních a přímo to dát takhle vědět. Závěrečné hodnocení. Jak jsem se s svojí prací spokojená? Co se týče splnění cílů, splnila jsem úplně všechny, stihla jsem všechno v čase a samotně mi přijdou kvalitní a líbí se mi. Zhodnocení. Celá situace byla velmi stížná kvůli koronaviru, kdy bylo těžší se dostat do školy, těžší domluva na jakékoliv focení a plánování rozvržení času a kolikrát se mi stalo, že jsem nestíhala. Ovšem, když teď na to takhle koukám zpětně, tak jsem se svojí prací spokojená a líbí se mi, jak jsem všechno zvládla a všechno šlo poměrně hladce. Nebyly příliš velké komplikace, z čehož mám opravdu radost. Na závěr jsem velice vděčná, jelikož jsem získala mnoho nových informací, zkušeností, dozdělala jsem se v oblastech, jako je ekonomie, zjistila jsem něco o psychologii, užívanou v reklamě a přečetla jsem mnoho nových knih a zjistila, že by mě tato tvorba těchto reklamních kampaní i v budoucnu bavila. To bude vše a děkuji vám takto za pozornost.